Tyjo, tady už jsem byl. Samé bláto a plazivky. Člověk, aby se z toho zbláznil. Pořád jenom bláto a plazivky. Doufám, že ještě někdy něco objevíme, protože tady v Beskydech už asi nikdy nic. Zřejmě jsem se zamiloval. Do oblasti, ve které jsem ještě nebyl a nacházela se ještě 600 km nad polárním kruhem. Mezi městy Troms a Narvik. Kluci v 80. letech tam již našli jeskyně, které měly průchodnost více jak 3 km. Na Krymu už jsme byli s orkosákama mnohokrát. Našli jsme tam docela i hodně jeskyní. Ale o těch dalekých cestách na sever nad polární kruh jsem se pouze dočítal z kronik a z doslechu svých přátel. Je konec července a vše je připraveno k odjezdu expedice. Z Bohumína do polského Gdaňska, kde se nalodíme na trajekt, je to sice jen 600 km, ale ty stojí většinou za to. Dobře jsme věděli, že projet Polskem se dá pouze v noci, ale stejně nad ránem se postupně jízda do přístavu ucpanými silnicemi mění v chůzi. 20 hodin na trajektu se dá trávit různě. Nejlépe v lodním baru s malým polským pivem za 6 pětek a noc spát v kajutě na nepohodlných patrových postelích. A pokud nemáte kajutu v sousedství lodních motorů, pak se i vyspíte. A tohoto programu jsme se také drželi. Mnozí z nás očekávali nějakou katastrofu, neboť znali vyprávění, jak při minulé výpravě za bouře cestující i někteří jeskyňáři poblili celou loď. Ale plavba probíhala dobře a žádný extrém se nekonal. Jen ráno jsme zjistili, že jsme toho vypili za 2000 korun. První, co nás příští den po vylodění na švédském území čekalo, bylo foukání do testu na alkohol. Švédská policie tady číhá na všechny řidiče u výjezdu z trajektu. A tady rada pro všechny, kdo se na tuto cestu vydají za volantem. Raději do rána polské pivo nepopíjet, i tak za to moc nestojí. Náš první cíl ve Švédsku je město Umeå. Bydlí tady naši česko-švédští přátelé Ljuba a Rabe. Je to půlden jízdy z přístavu Nynäshamn a protože je nechceme přepadnout v noci, udělali jsme si výlet na zajímavé a brazní pary a jeskyně na baltském pobřeží. Dorazili jsme na poloostrov Holit u města Hudiksvall. Touláme se skalnatým pobřežím, kde je řada abrazních jeskyní a teras, ale také hezká krajina a typické švédské rybářské vesnice. V přenocování jsme našli kouzelné místo u malého jezera a bylo by ještě kouzelnější nebýt neustálých útoků stovek komárů. Ale ti byli našimi průvodci po celé Skandinávii. Po dlouhém cestování jsme i začali vařit. Těstoviny, které dnes pojídáme, byly nejdříve lahůdkou. Jenže to jsme ještě nevěděli, že je budeme do sebe tlačit pak furt a polezou nám i krkem. Příští ráno míříme dále na sever za Ljubou a Rabem. Probíráme s nimi plány naší expedice a dovídáme se, že na švédsko-norské hranici, kam míříme, pracuje už expedice švédských speleologů. Uvažujeme, že se k ním připojíme, ale nakonec se přece jen rozhodujeme, že budeme působit severně od Narviku, kde kluci výzkumy v roce 1988 přerušili. A udělali jsme dobře. Moc toho letos Švédové neobjevili. Tak před námi je dalších 100 000 kilometrů na sever. Další noc trávíme někde v lese u cesty. Tomáři nás opět nešetřili a tady raději brzy ráno pokračujeme v cestě napříč celým skandinávským poloostrovem. To, že jsme hodně na severu, nám říkali i soby, kteří se toulají a pozují okolo silnice. A další zastávkou je město Narvik. Tady v infocentru můžete zakoupit za 100 norských korun univerzální klíč od horských turistických chat. Klíč je prý vratný, ale dle našich zkušeností velmi obtížně. A protože víme, že tam, kam míříme, stojí taková horská chata, která se stane na příští dny naším basecampem, kupujeme tento klíč a pokračujeme dále na sever do vesnice Pones, kde ústí údolí Stordalen, cíl naší výpravy. Tady na začátku údolí trávíme noc. Příští ráno nakládáme do batohů, co se do nich vejde, abychom nemuseli dělat transport dvakrát, a vyrážíme do místa základního tábora,
který se jmenuje Stordalstua a je vzdáleno asi 7 km od našeho auta. Aby toho nebylo málo, už cestou objevujeme pod hřebeny velký vodopád, vytékající pod skalní stěnou. Vydáváme se tak na první průzkum, zda neobjevíme nějakou první jeskyni výpravy. Neobjevili. I když za mohutným vývěrem jistě nějaká bude. Večer jsme konečně v cíli. V hlubokém údolí, odkud budeme každý den vyrážet na hřebeny, které se zvedají vysoko nad námi. Zde se také nacházely 2 chatičky a také toalety. Byly plně vybavené nádobím, jsou tu postele a dokonce kamna firmy Jotul. Až jsme žasli, jaký přepich tady máme. Pavel s Pepou zabrali jednu chatku a my jsme postavili stan. Podle regulí 150 metrů od kempu. Ale chatku budeme využívat všichni. Na vaření, sušení výstroje a zpracovávání naměřených dat. Cena na den a noc je 240 norských korun a zaplatit můžete přímo v chatce. Vhodíte peníze do kovové kasičky a když nemáte u sebe hotovost, nevadí. Částku, kterou si sami vypočtete, můžete složit na konto Norského turistického svazu v kterékoliv bance. Ráno nás obklopuje mlha a prší. Balíme vše potřebné a vyrážíme korytem dravé řeky vzhůru k jezeru Isvatný. Terén měl velké převýšení a po kilometru výstupu nás zastavilo vyústění velkého ledovcového jezera, které jsme museli přebrodit. Poté nás čekala cesta okolo jezera, dalších 5 kilometrů pochodu. Došli jsme až pod vrchol Norventin do kotliny jménem Jedralato, kde v roce 1988 objevili ortusáci celkem 9 jeskyní a označili je písmeny J a N. Kotlina leží ve výšce okolo 1100 metrů a současně tvoří rozvodí horského masivu. Naším prvním úkolem bylo zaměřit pomocí GPS všechny objevené jeskyně a tak dokončit dokumentaci tohoto rajonu. Také jsme ke každému vchodu umístili cedulky s názvem jeskyně a rokem objevení. A tak jsme jeskyně prolézali, fotili a pokoušeli se objevit ještě něco nového. Znova jsme prožívali pocity objevitelů, protože Pepa si už vůbec nepamatoval na průběh jeskyní. Jen ledové podzemní řeky a vodopády nám občas schladily naší aktivitu. Den to byl hodně náročný a dostavila se i únava. Hodně pozdě v noci zahajujeme cestu zpět do tábora. K sestupu jsme však už nezvolili nebezpečnou cestu kanionem řeky, ale delší a snadnější sestup po svazích hřebenu. Do tábora jsme dorazili hodně po půlnoci a asi i unavení, protože všichni rychle zalezli do spacáku. Budíme se do sichravého a chladného rána. Bylo mi líto, že jsem se neprobudil vedle ženy, kterou mám rád, ale vedle opuchlého Kuby a Lennyho. A ještě ve stanu, taková romantika. Tak to začínalo mé smutné ráno. Rozhodli jsme se jít na další průzkum terénu, tentokrát jihovýchodně nad jezerem Isvatný. Už při výstupu jsme objevili ještě jeden docela čerstvý závrt, který pokračoval neznámou jeskyní. Ležel však ještě na švédském území. Každou chvíli jsme zakopli o hřib či o paroží sobu. Teď ti šlape? Dobře. Chtěl bych poděkovat svojí mamě, tatovi, Českému spologickému svazovi a Kubu Wagnerovi. A ty chceš komu poděkovat? Já neděkuju nikomu.
Po výstupu na hřeben Pepa a Lenny objevili rajon s vystupujícími vrstvami mramorů ve zdejším netrasovém terénu. Všude okolo bylo vidět řadu vstupů do neznámých jeskyní, říčky, které mizely někam v podzemí a naopak zase jinde vyvěraly na povrch. Byl to jeskyňářský ráj. Začali jsme postupně vše prolézat a mapovat. Objevené jeskyně jsme označovali písmenem R. Prvním písmenem názvu hory Roevresnipal, pod kterou se rajon nacházel. Je nám jasné, že vymýšlet české názvy pro jeskyně by bylo pro nory stejným trestem, jako jsou jejich či laponské názvy pro nás. Samozřejmě se hned vrháme na průzkum nově objevených jeskyní a první, co zjišťujeme, že hlavní překážkou budou ledové podzemní řeky a říčky, ve kterých plazení nebude vůbec příjemné. A mapovat tyto jeskyně většinou v leže a v ledové vodě bude hodně náročné. Tak co, plazí se dál? Hodně zajímavá byla i hydrologie, protože každou jeskyní protékal potok a po hlubším zkoumání jsme zjistili, že se zde stéká v podzemí několik říček a na konci kotliny vytéká z podzemí jedna společná řeka. To už máš ten nějaký bordel. Ono to už totiž není tak horké, jako jestli to chceme vypít, tak bychom měli žičkovat. A je to trochu teplé ještě. Teple? Ne, já chci teple. Ty máš taky plechovou hubu celkem. Já vypiju 100 vodu normálně. To je full 100 vodu. Fakt? Ty myslíš 100 litrů. To hezké ty krávníky. Návrat do tábora se změnil v granátotopeckou horečku. Tento krystalický minerál tvarem i barvou připomíná náš český granát. Ale tady jsou místy těmito granáty posetá celá skaliska. Každému svítily oči a rval lesté tlamínky do kapes a batohů. Pavel v úplném zatmění mysli nechtěl ani ostatním půjčit kladívko. Věděli jsme sice od kamarádů z minulých výprav, že nemají žádnou hodnotu, ale granátová horečka vykonala své. Do tábora se vracíme pozdě v noci, ale tady to je jedno, slunce stejně nezapadne. Po bohaté večeři začínáme zpracovávat data a kreslit mapy. Vidím, jak se rýsují první obrysy nových jeskyní. Celou noc vál ledový vítr. Ranní nehezké počasí mě už nepřekvapilo. Prší a teplota klesla na 6 stupňů. Trpěl jsem zimou hodně, musím přiznat. Ale když jsme objevovali a pronikali do dalších jeskyní a nového podzemí, nebyl na chlad čas. Postupně zjišťujeme, že se opravdu jedná o jeden jeskyní komplex, i když některé části jsou úplně zaplavené a nejsou průlezné. Samozřejmě vše mapujeme naší mocnou zbraní s názvem Discolator. A také se vše řádně nafotilo, aby nám lidi doma věřili, že jsme se nedloubali v nose, ale že se opravdu makalo. Tam to bylo hodně zanesený, že to je stejný potok tady. To je určitě stejný. Jde o to, aby jsme se zbytečně nevraceli dvakrát třeba na jedno místo. Já bych teďka na tvojím místě zaměřil tamto a Však od toho bodu tady to vždycky může pokračovat ten vyvěrač se. Přece. Ne, já bych se teď vysral, chtěl bych dělat zadek a odsud tady něco necháme, budeme to mapovat nahoru a pak od tam teď vyvěrač a ty si to jenom překreslíš.
Tento den všem svítily oči a byli jsme jako malí kluci, lozili jsme jako draci a distem stříleli do neznáma. Postupně prostoumáváme a dokumentujeme nově objevené jeskyně R1, R2, R3. Lenny běhá po kopcích a tvoří mapu hydrologického systému trasového rajonu. Pro mě nejpůsobivější je jeskyní systém R4, do kterého se postupně stékají 3 podzemní říčky. V sále nazvaném Dom s vodopádem vytvářejí 8 metrů vysoký vodopád, který pak pokračuje meandrující podzemní řekou celou jeskyní a vytéká na povrch. Jsem na takové expedici poprvé a prožívám úžasné pocity objevitelů, pocity toho, kdo vstupuje jako první člověk na neznámé místo na naší planetě. Opět hodně pozdě v noci se vracíme do tábora. Večer opět probíhá zpracování informací a tvoření map. Uvidíme, co přinese zítřek. Příští den se rozhodujeme pro výstup na vzdálenější rajon, ležící asi 12 km jižně od tábora. Tady Lenny ještě doma na satelitních mapách objevil řeku, která se evidentně ztrácela někde v podzemí. V sedle nad táborem procházíme norsko-švédskou hranici a už po hodinovém výstupu se nám podařilo objevit neznámou trasovou dolinu s řadou jeskyní vstupů do podzemí. Jeskyně však leží na území Švédska, kde pracuje švédská speleologická společnost, proto vstupy byly pouze zaměřeny a informace budou předány švédským koledům. Pokračujeme dále průzkumem terénu až ledovci na svazích hory Noerverty. Tady v roce 1988 expedice objevila a dokumentovala rozsáhlou ledovcovou jeskyni. Zjišťujeme, že vstup, který Pepa objevil už před 25 lety, tam už není. Nevzdáváme to a malou puklinou pronikáme do ledovce. Objevujeme jen nevelký sál, který je možná zbytkem té veliké jeskyně. Najednou jsem měl pocit, že jsme pod hladinou oceánu. Veškeré světlo, které dovnitř pronikalo skrz led, mělo azurovou barvu. Nacházely se tam ledové kry větší než člověk a každý krok provázelo šílené praskání ledu. Bohužel jsme ale zjistili, že se ledovec zmenšil o několik desítek metrů a velká ledovcová jeskyně, objevená v roce 1988, již neexistuje. I to byl další důkaz, jakou rychlostí mizí skandinávské ledovce. A opět je před námi dlouhá cesta zpět přes hřeben a okolo jezera Isvat. Naposledy jsme cestou spásali lahodné bobule jménem Jutron. Výborné. Jí se, až když jsou žluté, ale nám chutnaly i nezralé červené. Zbývá nám poslední noc v údolí Stordalen. Nesnáším loučení. Vhazujeme do kovové kasičky v chatě obálku s norskými korunami za pobyt Pepy a Pavla a balíme náš tábor. Zbyla nám poslední konzerva paštity, lžička cukru a toaletní papír. V nepřízni počasí se vydáme do autu. Zmokli jsme jako psi. Cestu zpět jsme si ale zpestřili několika exkurzemi. Nejdříve směřujeme k ostrovům Lofoty a Vesterady. Jeli jsme dlouho a jako cíl jsme zvolili starou rybářskou vesnici Nitsund. Leží na malém ostrovku opravdu na konci světa. Byla rybáři opuštěná v 50. letech minulého století, ale přístav, domy rybářů, budovy na zpracování ryb, to vše zůstalo. Dnes jsou některé stavby restaurovány a slouží jako restaurace nebo penziony pro turisty. Je to ale daleko od civilizace a je zde chladno, tak tady mnoho návštěvníků nebývá. Celá vesnice působí až hororovým dojmem a dnešní těžké olověné mraky, mlhy a déšť vše umocňují. A mne i ve snu nejvíce děsil nekonečný křik racků. Nebyl to sen. Jen co jsem otevřel ráno oči, tak jsem zjistil, že ta vesnice opravdu existuje. Zvedáme kotvy a pádíme dál skrze nádhernou krajinu v zádumčivém oparu mlh a častých hliáků. Jedeme směr Lofoty. Cesta je nekonečná a celý den trávíme v autě. Často zastavujeme na nějakém hezkém místě, pár fotek a zase dál. Za deště dojíždíme až na konec ostrovů do městečka s nejkratším názvem na světě. Prostě A. Nebylo to jen tak obyčejné A. Byl nad ním kroužek, ale ani za boha nevíme, jak se to A s kroužkem vyslovuje. Snad E? Tak to byla záhada hlavolamu.
Za zpěvu českých interpretů a obzvlášť za Dorti projíždíme řady tunelů vedoucí i pod fjordy a marně se snažíme najít místo k přespání. Na Lofotech to není vůbec jednoduché. Nakonec se spojíme s tvrdým kamenitým parkovištěm u cesty až na výjezdu z ostrovu. Utojili jsme turistické choutky a dnes se vracíme ke speleologii. Nedaleko Narviku nás čeká jeskyně Trollkirka, v překladu Trollí kostel. Hezký zpočátku vertikální systém v mramorech s velkými domy a mnoha vodopády. Spousta víceúrovňových cest dále vedly do neznáma. Bohaté jeskyní kulisy zdobily členité chodby. Opravdu hezká a zajímavá jeskyně. Po silnici i na trajektu pokračujeme dále na jih do města Fausty. Tady se nachází moc zajímavá jeskyně, která má velmi složitý název a tak jsme si ji upravili na Svatá Marhula. Název zněl Svartmalhola. Vystoupili jsme asi 200 metrů nad úroveň moře a ve skalní stěně uviděli vstup, ze kterého vanul mráz. Sestupoval jsem do údajně jednoho z největších sálů tohoto typu v Evropě. Pod nohama jsme měli po celou dobu led a nižší patro bylo vyplněno ledem úplně. Jen proudění teplejšího vzduchu v masivu ledu vytvořilo prostorné tunely. Vše se náramně třpitilo a my jsme si mysleli, že jsme v pohádce 1001 noci. Nad námi svítila tupa hvězd, které vytvořil led. Ale to už pokračujeme na východ směr Umea. Je skoro noc a hledáme místo spánku. A najednou po dlouhé cestě jsme našli nádherné odpočívadlo, kde bylo vše. Záchody i zaparkovaný člun s plnou nádrží. Nic víc jsme si nemohli ani přát. Už nám ani nevadily nálety trvelačných komárů, kteří neochvějně z nás sáli po celou dobu krev. Ale co už všechny začalo točit, byly ty těstoviny a hřiby, které jsme měli na denním jídelníčku. Měl jsem pocit, že už je to nějaký rituál a tak jsem ani neprotestoval. V městě Umea na nás již čekají kamarádi Ljuba a Rabe. Předali jsme jim první výsledky expedice a pokračovali směr přístavny Nesham. Věděl jsem, že moc času ve Skandinávii už nezbývá a tak jsem se začali loučit se zemí, která se mi stala tak blízká. Po jídle se naposled naloďujeme na trajekt směr polský Gdaňsk. Po vyplutí jsme ještě zašli do free shopu, který byl na lodi, abychom tak úspěšnou expedici řádně oslavili. Ahoj, krásný sever. Já říkám, Pavle, že jsem tam šel za ní, já jsem měl strach o něho. Já jsem tam šel, říkám, Pavle, prostě někdyž takhle stůl nebo tam. A on říká, já tam jdu za ním. Šel. No kurva, zase já největší, chtěl jsem všem pomoct, zase vždycky, vole, všichni se mi vysmáli, vole. Já jsem teď, že měl strach. Já jsem teď, že co se děje a tak jsem to... No jo, tak sranda musí Ale být. ne, to jde o to, že ti nejsilnější musí odnést všechny ty těžké břemena za ty nejslabší. Ty nejslabší musí Takže to víc nedělejte, chlapci. A takový je osud prostě jeskyňáře a nejenom jeskyňáře, ale každého aktivního člověka. Přesně, to si zapíš.